V lednu přijeli bratři Suchánkové za účelem prodeje parcely a rodného domu v Rybníčkách za Drahou a tak jsme se setkali u vodárny. Náš kamarád Franta Hinz slaví 80 let u Žida ve Strašnicích. U Žida se scházíme i k projednání letošních letních dovolených, případně výběru záloh. A to už je téměř zlatý hřeb letošních oslav. Kulaté výročí slaví dnes Magda Brabcová. No a také u Žida jako obvykle. Začátkem května jedeme k Zemanům do Plzně, aby jsme se zúčastnili tradičních oslav osvobození Plzně americkou armádou. Každoroční setkání v Poděbradech začínáme tentokrát na zámku Dětenice. Koncem června prožíváme krásný týden v penzionu Magda na rybníku Babylon u Domažlic. Většina z nás se dočkala i oslav 50 let založení našeho Twist klubu, nyní Fernet klubu, a oslavuje se jako obvykle u vodárny. Přijel Jirka Suchánek z Ameriky. Našimi milými hosty byli i Pepa Fousek a Honza Vyčítal. Krátký výlet k Zemanům do Plas, kde se koná tradiční pouť. Naši druhou týdenní dovolenou tráví naše parta koncem srpna v hotelu Kukla v Kuklíku poblíž Nového Města na Moravě.
osvědčený pořadatel Ivan Michl dělá koncem tenisové sezony v září turnaj na Rapidu. Ceny se rozdávají v blízké restauraci u Žida. V říjnu nás postihla ztráta nejbolestnější, zemřel nás dlouholetý kamarád Láďa Kalinovský. Rozloučili jsme se s ním v jeho oblíbené restauraci u vodárny, kterou kdysi sám celou zrekonstruoval. Naposled mu přišla zahrát jeho oblíbená kapela Sebranka Pepy Kočovského. A už zase hrajeme tenis v hale. Tady jsme se svými oblíbenými trofejemi. Petr Adam ze Stockholmu byl na chvíli v Praze. Oblíbený mikulášský zájezd do Vítkovic pořádá Tomáš Jodas letos již po 16. Týden před Vánocemi se setkáváme na tradičním twist party u vodárny. A letos je tomu již 50 let, co jsme se sešli poprvé ve vinárně u Bindru na Staroměstském náměstí. A už je tu závěr roku 2012 a setkáváme se naposled na takovém předsilvestrovském setkání v naší obvyklé hospůdce u Žida. Tak hodně štěstí a zdraví do nového roku přeje všem Petr Obrusník. Naschledanou. Žalička, teta má, ta si se mnou pohupuje. Kořalička, teta má, ta si se mnou ohrává. Přehrávila ve sklenici, dneska už je v mé palici. Kořalička, teta má, ta si se mnou obává.